S Honzou Malachovským jsme dneska v Dobrém ránu zpracovávali v našem vaření velikonoční přebytky, vajíčka na tvrdo, potom jsme tady měli jehněčí se salátkem, vypadá to všechno krásně, ale na začátku jsme si slíbili, že zpracujeme i novodobou tradici, a to vajíčka čokoládová. Takže Honzo, co to bylo z těch vajíček? Tady už vidíme, ono je to hotovo, krásně to voní, ale co to je? Přesně tak, je to spíš taková americká záležitost brownies, ale je to čokoládový koláč v podstatě. My jsme ty vajíčka jednoduše rozpustili s máslem, přidali jsme vlastně obyčejné vajíčka, vlastně ještě čerstvé jsme potřebovali, jestli nám nějaké zbyly, takže s cukrem jsme si je vyšlehali, to jsme všechno dohromady spojili, nalili jsme to na a to je v podstatě na druhou, protože to všechno, co říkáte, už v tom čokoládovém vajíčku je. I to máslo, i to vejce, co? Přesně tak, jo. Takhle. No, tak je to možné, jo. Tak já se zeptám jinak. Pokud bych chtěl připravit takhle velký brownies, tak kolik těch čokoládových vajíček na to budu potřebovat? Nebo záleží, jak hodné máš babičky a dědečky. Přesně tak, musíte být výkonní jako s tím tatarem, ale zhruba 300 gramů. 300 gramů čokolády. Ano. Já to zkusím nakrojit, aby jsme se na to podívali, jestli jsme to správně upekli. Budeme tu bombu kalorickou ještě něčím dozdobovat, třeba šlehačkou? Nebo šlehačku už bych ani nedával, možná po těch velikonocích. Já si myslím, že stačí bohatě, když tam ještě třeba přistrouhneme jednoho králíčka, jakože nahoru. Navrch, jo? Čokoládového, prosím. Přesně tak. No? A tu citronovou kůru jste použil do čeho, Honzo? Tu jsem, jakoby tady můžeme klidně i na tu čokoládu dát, jo? To vůbec nevadí. Jo, takhle, tady měním recepty v běhu, když že? to lehce takhle ozdobíme, tak tomu se vůbec nic nestane. Pavel Anděl byl spokojený s jehněčím, byl nadšený, úplně si chrochtal takzvaně. Tak dáte si, Pavle, teď ještě dezertík? Jasně. Určitě může být. To je obětavý host. To je, kdyby vám něco bylo ještě tak klidně. No a vy nám, Honzo, už jenom můžete shrnout, co jsme dneska použili za ingredience. Tak. Máme tady jehněčí, vajíčka. Hlavně jsme se podíleli na těch vajíčkách, aby jsme je zpracovali ty žloutky, ty vařené vejce, ty čokoládové vejce tady na ten dezert, na ten koláč, potom nějakou hlavně čerstvou zeleninu ještě, aby jsme doplnili vitaminy, špenát nějaký jsme tu měli. Takže to je tak... Tak děkujeme. Klidně to ještě zůstaňte. Slyšela jsem, že máte doma tedy v Rožnově pod Radoště -11, tak se tady u nás ještě ohřejte. My máme jenom -2. Nicméně v Olomouci nebo v Liberci měli po ránu taky -6. Dneska zkrátka jaro opět nepřišlo. Tak Honzo, děkujeme vám. Mějte se hezky. Kdo ale přišel do Dobrého rána, to je Pavel Anděl. Už jsme si povídali o legendě jménem Noc s Andělem, povídali jsme si o seriálu Ententíky. Vy jste se